Ahoj, mám pro vás důležitou zprávu. My tady bojujeme o zákony v České republice na stage v poslanecké sněmovně, ale na Evropském parlamentu teď probíhá velká válka o svobodný internet, tak jak ho znáte. Přichází evropská směrnice o copyrightu, bude se o ní hlasovat 4.7. a jsou tam články, které skutečně můžou změnit způsob, jakým internet funguje. A na rovinu, internet, to je základní věc pro demokracii v 21. století a svobodný internet je základem liberální společnosti a občanské společnosti. A my jsme se proto připravili v Praze happening, který bude probíhat 1.7. v neděli na Palačáku, kde budeme moci poslat vzkaz evropským poslancům, podepsat ten dopis pro evropský poslance, aby v tom důležitém hlasování na plénu Evropského parlamentu 4.7. hlasovali proti problematickým paragrafům 11 a 13. A já bych vás chtěl vyzvat, abyste se v neděli stavili jak v Praze, kde pořádáme tuto akci, tak i v dalších městech, kde budou Piráti tyto podpisy sbírat. Díkes.